Elektrické sítě můžeme rozdělit podle uzemnění. Existují dva základní způsoby uzemnění sítí, a to izolovaná síť a uzemněná síť. V této přednášce se budu věnovat pouze izolovaným sítím nebo soustavám. Pod pojmem síť si můžeme představit sestavu zařízení, které mají navzájem galvanicky propojeny vodiče vedení nebo fází, případně nulového vodiče prostřednictvím vynutí, svorek, uzlů a tak dále. Když toto propojení těch vodičů vedení, případně nulového vodiče, nebude bezprostředně propojeno ze zemí, tak se jedná o izolovanou soustavu. Nakreslím několik příkladů izolované soustavy nebo sítě, které se běžně používají. První případ je izolovaná síť, která se používá v průmyslu. Je to například síť 3, která má 3 vodiče, 50 Hz, třífázová síť, napětí 690 V a označení lomeno IT. Ty sítě se označují písmeny IT. To označení IT pochází z francouzštiny. První písmeno je izolé a říká nám, že ty vodiče to vedení, případně ten nulový vodič, není uzemněn, je izolován. A druhé písmeno nám říká, že ty neživé části těch zařízení jsou uzemněné. Takže například v průmyslu se používá síť, třífázová síť, 50 Hz, 690 V IT. No, používá se to, já ji nakreslím tu síť. Má tři fáze L1, L2, L3. Zde je uzel. A na tu síť je připojen třeba motor. Používá se to právě v průmyslu pro napájení nějakých velkých motorů, důležitých velkých motorů, který je potřeba mít trvalé v provozu. Takže například třeba v hutích, nějaký velký čerpadla, případně kompresory. Používalo se to v dolech pro napájení dmychadel na přívod vzduchu a tak dále. To vynutí, s kterým se to napájí, tak může být zapojený buď do hvězdy nebo do trojníka, je to jedno. Ale co je důležitý, většinou tato síť nemá nulový vodič, má jenom fázové vodiče a žádný z těchto bodů není uzemněn. Uzemněny jsou pouze kostry těch zařízení. Takže uzemněná kostra toho motoru, případně když tady máme ten transformátor, třeba tak ta kostra toho transformátoru je zase opět uzemněná. Je uzemněná. V případě, že se jedná o průmyslový nějaký areál, tak asi není problém, aby tady byl ještě navíc nějaký vodič, třeba ochranný vodič, který by navzájem propoval ty uzemnění PE označení. Ten tam může být a nemusí být. No, jak jsem říkal, používá se to hlavně v průmyslu a tam, kde potřebuje mít zachodu ty stroje, a že v případě, kdyby se nějak zhoršil izolační stav, tak vlastně to způsobí to, že kdyby to byla normálně uzemněná síť, tak tam by nastala ta situace, že by došlo ke zkratu a ten stroj, třeba to dmychadlo, by se muselo okamžitě vypnout. Okamžitě, když je to izolovaná síť, tak vlastně, když se to spojí se zemí, tak vlastně není to zkrat, je to pouze zemní spojení, poteče tam nějaký zemní proud, ale to zařízení se nemusí vypnout. Jo, znamená, že tady je takový příklad, kde se používá ta izolovaná síť. Ještě se používají, pokud jsou nějaký větší motory, tak se používají třeba motory na 1000 V, 350 Hz, 1000 V, lomeno IT, nebo se dokonce ta soustava používá pro vysoké napětí, pokud ty motory mají větší výkon, tak to potřebuje napájet nějakým vyšším napětím, aby tam netekly tak velké proudy. Používá se napětí 3, 50 Hz,
6,3 kV třeba lomeno IT. Jo, takže vidíte to označení IT. Navíc tam může být ochranný vodič PE, pokud je to nějaký menší areál. Já, když jsem pracoval ještě v tím projektu, stavili jsme vysoký pece, tak se používalo napětí 500 V. To už se v dnešní době nepoužívá 3x 500 V pro napájení těch důležitých motorů. Takže tady si můžeme napsat jednu důležitou věc, nebo to mám tady napsanou, že když spojíme nějaký fázový vodič ze zemí, kdybychom tady to spojili ze zemí, třeba tento fázový vodič, kdyby se spojil ze zemí, tak tím místem té poruchy, protože je to izolovaný, poteče tam nějaký kapacitní proud nebo nějaký svodový proud a nepoteče tam velký proud a to zařízení se nemusí vypnout. Není to zkrat. To je důležitá vlastnost. Má to ale jednu nevýhodu a to tu, že ty nepostižené fáze, ty zdravé fáze najednou v tom okamžiku, když přizemním třeba tu třetí fázi na zem, tak ty nepostižené fáze dostanou navíc združený hodnotu napětí. Takže v případě, když se jedná o nízké napětí, tak už to není tak velký rozdíl, jestli tam 230 nebo 400 V, nebo 690 nebo 1000 V, ta izolace to určitě vydrží. To samé platí i pro tu soustavu VN. Pokud tam soustava VN a jestli tam 6,3 kV nebo 10 kV, tak stejně to zřejmě má nějakou pevnost. Tam to není prostě tak rozhodující. Další takový příklad, kde se používá izolovaná soustava, je například u fotovoltaických elektráren. Pokud máme, já to tady zase nakreslím, když máme nějakou fotovoltaickou elektrárnu, zase nakreslím vynutí zapojený třeba do hvězdy, ta soustava bude mít zase opět jenom tři vodiče, L1, L2, L3, tři fázové vodiče a na ten transformátor bude připojen, řekněme, že by to byla centrální fotovoltaická elektrárna, centrální zapojení, tak tam bude zapojený jeden hlavní střídač. Centrální střídač, tady máme fotovoltaickou elektrárnu, tak bude centrální střídač a ten střídač nám vlastně to napětí z těch panelů seriou zapojených, já tady nakreslím jenom jeden panel, ale ve skutečnosti tam bude obrovské množství serioparelních zapojení panelů. Dohromady to může třeba ty panely dávat třeba až klidně 900 V. 900 V stejnosměrných. A řádově, když to bude velká elektrárna, tak to úplně bez problému může klidně, tam může téct za provozu třeba 1000 A stejnosměrných. No a zase opět zde je to udělané tak, že jsou uzemněny pouze ty neživé části. Takže tady kostra toho střídače bude uzemněná, tady bude uzemněná kostra toho transformátoru. Pokud bychom konkrétním nějakým zapojení ty fotovoltaické elektrárny, pokud je to centrální zapojení ten způsob, tak obvykle to napětí, který se převádí z transformátoru do toho střídače, je v soustavě 350 Hz 330 V soustava IT. Proč je tam 330 V? A proč je to izolovaná soustava? No je to z toho důvodu, že ten střídač, který propouje to napětí z těch panelů do té sítě, to jsou nějaký IGBT transistory, který to prostě spínají, nějakým PWM, kam to prostě spínají, je to galvanicky propojený, není to oddělený galvanicky. A vlastně v okamžiku děje se to, že když se nakreslil průběh napětí, tak když tady mám napětí, řekněme 330 V střídavý napětí, tak vrcholová hodnota toho napětí odmocněna ze 2x330 je přibližně 460 V. Když bychom vynášeli to napětí U. Takže pokud tam máme 330 V, tak vrchová hodnota toho napětí združeného 330 V dává 460 V. A ten rozdíl špička je přibližně nějakých 900 V a to přesně odpovídá tady tomu napětí. Proto tato soustava nemůže mít
obvykle nemývá větší napětí jak těch 330 V, nemůžeme tam mít doma soustavu 400 V, většinou se dává nižší napětí, protože ten střídač vlastně to napětí z těch panelů prostě připíná ty sítě a v jednom okamžiku je to připojený touto polaritou a v druhém okamžiku je to připojený s touto polaritou. To se v podstatě takhle zpřepíná mezi sebou. No a kdyby ta soustava byla uzemněná, tak kdyby náhodou tady došlo k zemnímu spojení a zrovna by to byla špatná kombinace, tak by mohlo dojít, že místem toho zemního spojení by v podstatě tek zkratový proud, vlastně plný proud těch fotovoltaických panelů, což je řáduje 1000 ampér. A když si představíte, že tam je ještě 900 voltů stejnosměrných, není tam žádný zhášení, tak okolí toho místa toho spojení ze zemí by to celý schořelo. Jo, tam by hořel elektrický oblouk, který se stejnosměrně blbě prostě zhášený, tam žádný zhášení, tak by to bylo prostě nebezpečný. Proto prostě proto napájení těch míničů, když tam máme tady ten zdroj, který se tímto způsobem tam přepíná, pozdější skou modulací, musí ta soustava být izolovaná. Další příklad, kde se používá izolovaná soustava, je ve zdravotnictví. Ve zdravotnictví se obvykle používá jednofázová soustava, i když někdy i třífázová, ale většinou se používá jednofázová soustava. Když to tady nakreslím, takže tady nakreslím nějaký transformátor. Bude to mít vodiče, v tomto případě bude střední vodič, tak já nakreslím modře tady. A na tu zdravotnickou soustavu, na tu soustavu budou připojeny třeba, já tam nakreslím, třeba osvětlení tam nakreslím. Jo, takže tady nakreslím třeba nějakou žárovku, která má tady nějaký snídlo, tady bude ještě jedna žárovka, třeba dvě žárovky, dvě svítidla, střední vodičem jdeme zpátky. Musím nakreslit ještě fázový vodič. Ale navíc ta soustava má ještě ochranný vodič, který je tam skutečně rozvedený. Takže tady má ochranný vodič PE. Má to vodič PE. A na to vodič PE jsou připojeny ty neživý části. Jo, tady to jsou ty místa ukostření těch spotřebičů. A zase samozřejmě kostra toho zdroje asi bude uzemněná. Takže tady máme vodiče. Fázový vodič, nulový vodič, ochranný vodič a ta soustava by se jmenovala 1NPE 50 Hz 230 V lomeno IT. Je to zdravotnická soustava. Tady zase volíme tu izolovanou soustavu z toho důvodu, že kdyby tady se třeba nějakým způsobem zhoršil izolační stav, tak aby to okamžitě prostě nebyl zkrát, aby se to mohlo dál provozovat. Ono se to může ještě chvíličku dál provozovat a potom se rozsvítí nějaká kontrolka, někde to začne houkat, aby tam přiběhli opraváři. Ale samozřejmě, když třeba jsou nějaký operatéři na sále, tak aby jim tam prostě zničilo nic, izolační stav se může zhoršit, tak při takový běžný poruše, aby jim to světlo prostě se okamžitě nevyplo. Jo, takže tam se používá ta izolovaná soustava, ale většinou je to omezený jenom nějakou ordinaci nebo jeden sál. Většinou tato soustava není příliš rozsáhlá. Obvykle je jednofázová. No a poslední případ, který se hodně často používá, je v distribučním rozvodu, kde vlastně distribuční rozvod na úrovni vysokého napětí, v našem případě 22 kV, je izolovaná soustava. Tak já to zase opět nakreslím. A zase na tu izolovanou soustavu jsou připojený jednotlivý distribuční transformátor. Já tady nakreslím jenom jeden ten distribuční transformátor a ve skutečnosti těch distribučních transformátorů jsou tam třeba desítky. Tady nakreslím ten transformátor, tak bude transformátor VN lomeno NN. Zase opět ty neživý části jsou ukostřeny, většinou samostatně, tam nevedeme žádný ochranný vodič jako zde.
Takže každá ta část je samostatně uzemněná, samozřejmě je uzemněná i ta kostra toho transformátoru. Kostra toho transformátoru. Ale je tam trošičku problém v tom, že ty rozvody jsou obvykle velmi dlouhé, a když jsou velmi dlouhé, klidně můžou být třeba 60 km. Jo, takže ty rozvody jsou velmi dlouhé a pak ty vedení mají kapacitu proti zemi a v okamžiku, když propojím jednu fázi zemí, tak mi tam v podstatě teče kapacitní proud, což je prostě velice nepříjemný, ten se obtížně vypíná. Proto obvykle tyto soustavy jsou nepřímo uzemněny přes nějakou tlumivku. My té tlumivce říkáme, že je to Petersenova tlumivka, která právě že umí kompenzovat ty kapacitní proudy, vyrušit ty kapacitní proudy, aby v místě toho zemního spojení třeba se ten proud, ten poruchový proud prostě snížil na nějakou úroveň, která je zvládnutelná. Takže většinou ten uzel je propojen ze zemí přes Petersonovou tlumivku. A zase tady ještě otočím L1, L2, L3 a ta soustava byla označená 3, 50 Hz, 22 kV, / IT. Takže tady ještě bych se zpátky tomu vrátil, když ta soustava je málo rozsáhlá, jako například někde v průmyslu, je to otázka jenom třeba nějaký výrobní haly nebo podobně, tak ten uzel nemusí být propojený ze zemí, ale v případě, když ta soustava je nějakým způsobem rozsáhlejší, tak už tam většinou musíme udělat tu Petersonovu tlumivku, která nám to přizemní. Takže abych to celý nějakým způsobem shrnul, tak první věc je ta, že určitě výhodou izolované soustavy je to, že když spojíme ten vodič toho vedení ze zemí, že se nám to, že to je zemní spojení, že to není zkrát a nemusíme to vypnout. To je určitě výhoda. Takže já tady udělám do kolečka plus. Určitou nevýhodou je to, že v případě zemního spojení ty nepostižené fáze dostanou združenou hodnotu, vznikne tam nějaký přepětí, takže to určitá nevýhoda. Píšu zde proto mínus. Píšu zde mínus. Ale samozřejmě to je problém hlavně tam, proto se to používá jenom do vysokého napětí, protože tam u toho na ty izolaci už to tak velký rozdíl není mezi združenou fázou hodnotou, ale kdybychom tuto soustavu použili třeba pro velmi vysoké napětí nebo zvláště vysoké napětí, tam už by samozřejmě ten požadavek, že ta izolace těch vodičů vedení proti zemi musí být na združenou hodnotu, už by byla velmi nákladná. Museli by se tam dělat další izolátový řetězce a všechno by vyšlo dráž. Proto se tato soustava nepoužívá pro velmi vysoké napětí a zvláště vysoké napětí. Ale má to ještě nějaké další nevýhody, které jsme tady říkali. Tak a to je případ ten, že když v některých případech, v některých případech, když tam použijeme nějaký měnič, tak v některých případech je problém, je tam komplikace s bezpečností. Komplikace s bezpečností. Před úrazem elektrickým proudem. Protože jedná se o to, že my, když například si koupíme nějakou jednoduchou UPSku, a která je určená jenom pro jedno zařízení, ale my tuto jednoduchou UPSku použijeme pro napájení třeba elektrické instalace, já nevím, třeba v bytě nebo domácnosti, to máme v podstatě tento případ, tak vlastně ta soustava najednou v okamžiku, kdy se to přepne do toho napájení z té baterie v té UPSC, tak najednou z toho vznikne izolovaná soustava a pak nám nefunguje automatický odpojení od zdroje, protože automatický bezpečnost normálně běžně v domácnostech, automatický odpojení od zdroje je zajištěný tím, že všechny zařízení jsou ukostřený a v okamžiku, když se dostane napětí na tu kostru, tak tam vznikne zkrát a vypne se nám pojistka. Ale když ten zdroj bude izolován, když ten měnič
vlastně bude mít ten zdroj izolovaný, když tam bude izolovaná soustava, tak vlastně tam nikdy nevznikne zkrát a nevypne se nám pojistka. Proto tu bezpečnost musíme vyřešit jiným způsobem, například pomocí proudových chráničů, vyhledáčem izolačního stavu a tak dále. Takže to je určitá komplikace, pozor na to, takže to může být komplikace, to nevýhoda. Jak říkám, u některých, v některých případech, hlavně těch jednoduchých měničů, UPSek, to může nastat. Další nevýhoda je to, že v podstatě to vedení nebo ty pracovní vodiče nejsou přímo uzemněný, což je prostě komplikace, protože když do toho třeba udeří blesk, tak vlastně tam začne potom prostě běhat a šířit se daleko místo toho, aby okamžitě se svět do země, může tam být nějaké rušení a tak dále. Takže v případě ochrany proti atmosférickému přepětí tam musíme montovat přepětivé ochrany. Takže z hlediska EMC, elektromagnetické kompatibility, je to v podstatě nejhorší případ. Nejhorší případ. Je to nevýhoda, jo? To rušení a tak dále. Takže samozřejmě proto si ty soustavy dělají jenom omezený, třeba tady u té zdravotnické soustavy, tu soustavu děláme jenom omezenou na jeden operační sál, protože pak už bychom to z hlediska toho EMC nezvládli. A poslední nevýhoda u toho je ta, že pokud máme dlouhá vedení, dlouhá vedení, například VN, tak tam musíme nějakým způsobem kompenzovat ten zemní proud. Kompenzace zemních proudů. Takže u těch rozsáhlých sítí, nejenom, že tam problém s EMC, s tím rušením a tak dále, s tím přepětím, ale navíc, ještě díky tomu, že ty vedení mají nějakou kapacitu proti zemi, tak v případě zemního spojení dojde k tomu, že normálně za normálních okolností se všechny ty tři proudy navzájem vyruší, ale v okamžiku, když uděláme zemní spojení, tak v podstatě fázorově se to sečte a vlastně tečou tím místem toho zemního spojení tečou ty kapacitní proudy. Takže proto tam musíme udělat nějakou kompenzaci. O sítích, které jsou uzemněné, bude následující přednáška. Děkuji za pozornost.